Cinema 4D Lízátko. Procvičení transformací. Vytvořili Martin Staníček, Václav Cetl. Spustíme program Cinema 4D ikonkou z plochy. Zkusíme si vymodelovat Lízátko. Je to jednoduchý objekt do začátku a procvičíme si na něm tvorbu primitiv a jejich transformace. Na začátku máme prázdný projekt, ten si uložíme. Nabít soubor zvolím uložit, popřípadně jako uložit jako, je to jedno v tomto momentě. Na ploše si vytvořím novou složku, pojmenuji například Lízátko. V této složce si založím soubor, nový soubor Typu Cinema 4D, který se bude jmenovat Lízátko C4D. Pokud mám otevřeno více projektů najednou, tady titulkové liště vidím, ve kterém jsem aktuálně přepnutý. Nyní začneme modelovat. Lízátko se bude skládat ze dvou objektů, ze dvou primitiv, a to je válec, a potom sploštělá koule. Nejprve vytvoříme válec. Ten bude sloužit jako špejle lízátka. Nástrojem scale, škálování, zmenšení, zvětšení, si špejly zvětšíme na délku a potom ji zmenšíme na šířku. Ovšem, když to budu dělat v jedné ose a potom ve druhé, nemusím trefit správnou velikost, aby byly proporce rovnoměrné. Proto vrátím tuto operaci a tímto tlačítkem se přepnu do čtyř pohledů a zvolím si pohled z vrchu, ve kterém vidím průřez špejlí. Pohled si stejným tlačítkem zvětším a nyní si to stejně po osách zmenším, ale z tohoto pohledu se mě již mnohem lépe odhaduje, jestli jsem trefil kruh. Ani tak to takhle určitě netrefím zcela přesně. Mám proto další možnosti, jak tohle zmenšení udělat tak, abych zachoval proporce kruhu. Vrátím tyto operace a nyní buď můžu kliknout volně do plochy a rovnoměrně táhnout a zmenšit tím špejlku a mám ji skutečně kulatou. Na výšku se mě nezmenšila, jelikož v tomto horním pohledu pracuji jenom s osami Z a X. To, že mám skutečně kruh a ne elipsu, si mohu ověřit v této části, kdy velikost v souřadnici X je 30 a v souřadnici Z je také 30. Samozřejmě tyto čísla můžu zadat ručně z klávesnice a velikost si tak měnit bez stáhnutí myší. Například teď mohu zvětšit souřadnice z velikost na 40. Tak, špejle se mě zvětšila. Zpět do perspektivního pohledu a zjistím, že ta špejle je stále ještě docela malá na výšku, proto si vytáhnu za zelenou osu. Toto už zhruba odpovídá proporcím špejle od lízátka. Nyní přijde samotné lízátko na, na špejli nasadit. Ovšem, špejle mě teďka zabírá velkou část obrazovky na výšku a já potřebuji ji nějak posunout. Buď posunu špejly tím, že si vezmu nástroj pro pohyb objektu a za zelenou osu špejli sundám níže, nebo, což udělám já v tomto případě, touto ikonkou posunu kameru. Stisnu levé tlačítko, pohybem myši posunu kameru, tím pádem mě objekt zůstane ve středu souřadnic. Nyní mohu vytvořit samotné lízátko. Začnu tím, že si umístím do prostoru primitivum koule. Tuto kouli nyní chci vytáhnout nahoru, aby se seděla přesně na špejli. Zvolím si proto zelenou osu, po zakliknutí mě zežlout, zežloutne a já mohu ji vytáhnout nahoru. Nyní mám krásné kulaté ra, la, lízátko. Hotovou práci si uložím přes menu Soubor uložit. Kdybych chtěl kulaté lízátko mít vymodelované, tak jsem právě skončil a mám všechno. Já si ovšem říkám, že bych chtěl lízátko ne takové, ale více sploštělé. Proto si vezmu nástroj Zmenšování zvětšování změna řídka a kouli si sploštím. Mám takovéhle krásné ploché lízátko. Můžu se podívat, jak mi vypadá v prostoru tím, že si otočím kameru. Třetí ikonkou v téhle sadě ikon si můžu kameru pootočit. Zmáčnu tlačítko, pohybuji myší a můžu se na svoje lízátko podívat. Můžeme se na něho podívat i v různých dalších pohledech, to znamená Zmenším si tento pohled, abych viděl všechny čtyři. Tady mám pohled z vrchu, kdy mě není vidět stopka lízátka, protože to zakrývá naše spoštělá koule. Tady máme pohled z boku, který já si kolečkem myši trochu oddálím. Vidím lízátko z boku, a v posledním pohledu, který si oddálím, vidím lízátko zepředu. Čili takhle mám spoštělé lízátko, ale. Chtěl bych ještě udělat trošku jiné a to takové, které bude mít ostřejší okraje. Nebude takové hladké na okrajích, už oblízané. Takže si smažu, smažu kouli, co jsem vytvořil a vložím si do scény válec. Válec si posunu na vrch. Výzátka, ovšem já chci, aby ten válec byl otočený úplně jinou stranou ke mně. Proto si zvolím nástroj rotace a podle červené osy si ho můžu takhle rozrotovat. Samozřejmě, když to dělám myší, nikdy netrefím přesně úhel, o který to chci otočit, což je v tomto případě 90 stupňů. Proto si v menu, kde můžu zadávat číselné údaje, dám do rotace místo nepřesného čísla, co jsem tam měl 90 použít, a ono se mi krásně vyrovná přesně tak, jak má být, což si můžu zkontrolovat v dalších pohledech, že je opravdu přesně zarovnané. Vrátím se zpátky do perspektivního pohledu a teďka už známým nástrojem zmenšování zvětšování si lízátko upravím tak, aby mi seděly velikosti. Můžu využívat různé pohledy, nebo dokonce musím někdy využívat různé pohledy, abych si správně vše odměřil, správně vše vymodeloval. Toto je moc velké, tak to, ale tak to trochu ještě zmenšíme. Tak v horním pohledu si zmenším šířku lízátka. Posunu ho tak, aby mě nelevitovalo v prostoru, ale sedělo na stopce. A teďka už vidím hotové lízátko, takové přesně, jaké jsem chtěl. Když mám objekt hotový, nebo se chci podívat na jeho náhled, jak bude vypadat bez nějakých okolních mříží a ukazatelů, zmáčknu tlačítko Renderovat nebo vypočítat aktivní pohled. A vidím, Samotný objekt na černém pozadí. Příště si výzátko otexturujeme. Napřed si ho samozřejmě uložím, abych se příště k němu mohl vrátit.